jste hodně empatická osoba, nebo dokonce empat, a přitahujete do svého života lidi, ze kterých máte pocit, že vás chtějí využívat, že chtějí, abyste za ně řešili jejich problémy, abyste jim pomáhali, abyste místo svého života řešili ten jejich. Pak bych vám doporučila pracovat s morganitem. Já mu říkám kámen v hledu, protože on nám pomáhá tu naši empatii tak trochu korigovat. Když je totiž empatie nezdravá, tak máme pocit, že jakákoliv emoce, která se kolem nás jenom mihne, ne ta naše vlastní, ale ta, která přijde zvenku, je něco, co jsme způsobili my, nebo co bychom měli pomoct vyřešit. Že bychom měli pomoct té dané osobě nastolit v jejich životě harmonii. Není to tak. Harmonii můžeme nastolit v tom vlastním životě. Můžeme pomáhat i dalším lidem, ale když oni sami nezapojí svoje síly, tak to bude naprostá ztráta energie, protože budou neustále potřebovat vnější regulaci. Takže se na vás budou pořád otáčet. Co tím chci říct? Když budeme pracovat s morganitem, tak se z té naší toxické empatie stane vhled empatie, kterou můžeme používat, když budeme chtít. Když budeme chtít, tak ji můžeme použít. Budeme vědět, jak tomu druhému pomoct, co udělat, a nebo naopak vůbec neudělat. Ale už si nebudeme brát jejich emoční stav za vlastní a nebudeme cítit vinu, když řekneme ne. Nebudeme cítit, že jsme měli něco udělat, že jsme něco udělali špatně, že můžeme za to, že ten člověk se necítí dobře. Ale budeme si více hlídat svoji vlastní pohodu, svoje vlastní štěstí a svoje vlastní hranice. Takže jestli máte trošičku tenhle problém, určitě bych doporučila pořídit si morganit. Klidně může být v náramku, nemusí být velký. On je takovýhle krystaly, bývají méně dostupný a dražší. Ale určitě doporučuji to vyzkoušet.